Roztřiď karty do oddělených hromádek. Každý si vybere 2 poníky. Otoč duhovou kartu. Hra začíná. Nech dostatek prostoru svým poníkům, aby mohli dovádět. Vezmi si horní kartu. Zkus složit drahokamy, které se shodují s barvami tvého poníka. Drahokamy musí souhlasit na všech stranách. To se mi líbí. Vždy, když je na tobě řada, musíš složit drahokam. I když to znamená, že ho složíš pro někoho jiného. Vždy poděkuj tomu, kdo pro tebe složí drahokam. Když nemůžeš nijak hrát, vyřaď svou kartu s drahokamem mimo hru. Spočti drahokamy každého poníka. Za každý kompletní drahokam připočti 1 bod. Když je princezna Celestia na některé kartě, skóre je dvojnásobné. Když je na obou kartách, získává hráč 2x2, tedy celkem 4 body za drahokam. Sečti získané body poníků. Vyhrává hráč s největším počtem bodů.